A je to tak, dámy a pánové, máme za sebou kurz Reactu. Tuhle tu chvíli kurz Reactu čítá přes 230 videí. 230. Troufám si tvrdit, že na českém a slovenském trhu minimálně patří k jedním z nejrozsáhlejších kurzů, které můžete najít na internetu. A jsem rád, že jsme to dotáhli až na takovouhle úroveň, že jsme ten React udělali opravdu dopodrobna. Sice tohleto je závěrečné video, ale tím React nekončí, já bych se chtěl Reactu postupně ještě věnovat dál, jenom už to nebude v takové rychlosti, jako to bylo teď, protože jsem slíbil ještě další kurzy a chci se teď věnovat zase dalším kurzům, dalším tématům, ale postupně React bych chtěl ještě rozšiřovat. Teď mám v plánu vytvořit nějaký větší projekt na React, který bude komplexnější ještě než ty, které jsme společně dělali. A myslím si, že to bude velice zajímavé, ale jak říkám, budu ho tvořit mimo ještě vedle nějakých dalších kurzů, které teď budu připravovat. V tuhle chvíli si myslím, že z hlediska Reactu jsme to udělali takové množství, že pokud se budete chtít rozvíjet dál v Reactu, tak určitě můžete, protože ten základ máte opravdu solidní, máte ho obrovský a zároveň jsme už pokročili i do. No, nebo jsme se dostali do pokročilejších témat, takže teď, jakmile byste se vydali jakoukoliv cestou, byť třeba jenom sledovali nějaká anglická videa na YouTube, i když třeba nerozumíte angličtině, ale vidíte, co tam dělají, tak třeba už budete schopný odvodit, cože ten člověk dělá a zase svoje znalosti posunout o kus dál. To znamená, důležité je, že máme hlavně základ, na které můžeme budovat. Takže já doufám, že se vám kurz líbil a doufám, že jste si ho užili, že vám skutečně něco přinesl a já se budu těšit zase u dalších kurzů. Ale jak říkám, React nekončí, ještě určitě se postupem času nějaká další videa o Reactu na kanálu objeví.